Já vás zdravím u mého prvního let's play z hry The Respawn Nobles a i to budeme klasicky tedy hrát multiplayer. Já už jsem tenhle jakoby videjko natáčel z tohohle první ten let's play, akorát, že já jsem si zapomněl slyšet zvuky, takže to bylo opravdu hrozný. Vůbec jsem tam nebyl slyšet, takže to teďkom přehrávám úplně od začátku to natáčím, tak a se podíváme tady do obchodu, že bychom si dali nějakou jinou zbraň na sebe. No, víte, já mám všechny zbraně koupený, takže já si dám tady ten bandlízek je, tak si dám na sebe asi Men in Black, nebo já si dám na sebe Double Barrel Shotgun, což je tahle brokovnice, fakt úžasná. Tak, tady teď si dáme na sebe tu hlavu, tak tady nějaký oblek, dáme si tuhle vestu a kalhoty si dáme od toho tyhlety, tady ty. A pustíme se rovnou do hraní. Ještě si dám tady na sebe neviditelnost, tady. Skilly mám všechny, jak si můžete všimnout, koupený. Tak ještě tady mám 10 128 těch goldů a 645 000 těch cashů. Tak, budeme hrát asi Free for All, tedy všichni proti všem. To je takový pro mě nejlepší. Jinak, pokud se mi to seká, tak se omlouvám za lagy. Já vlastně, když natáčím a hraju jakoby multiplayer, tak mi to docela hodně laguje. No, ne zase úplně hodně, ale tak trošku to laguje. Já doufám, že to nebude zase tak hrozný. Když natáčím jenom mise, jako hraju jenom ty mise, tak mi to skoro nelaguje vůbec, ale ten multiplayer mi docela laguje, no. Tak, vidím, že tady teď nějak nikoho nevidím. Zatím jediný, kdo má 100 bodů, je vampír. A vůbec nikoho nevidím. Tyjo, první ST jsem přišel, to bude určitě nějaký borec. A možná znám, teď nevím. On je to takovej asi... On je to asi takovej... Nevím. Asi Elysium má jako ten oblek a... Men in Black zbraň asi. No nevím, no. Možná to není on. Jo, je to on. Tak. Takže... Ne, mně se to celkem teď laguje. Sakra. No. Vampír mě dal. Jsem nevěděl, že vampír vypadá takhle. Já myslel, že to je nějaký malý level. Jako, že nemá tak dobrý věci. Já si pak dám na sebe asi tu Men in Black zbraň. Protože mě jak se to laguje, tak by to jde blbě. Dal jsem ho. Má taky Men in Black. No. Nebo já si dám na sebe teďkom tu Men in Black zbraň, protože nechci... Tak by mě každý dával, takže já si dám tu Men in Black. To je taky lepší, protože někdy se to celkem trochu seká, tak blbě se mi hraje s tou brokovnicí. Tak. Tak teď to snad bude líp. Jo, dobrý. Takže dali jsme Jolici. Tak dali jsme ST. 1 ST a teď dáme ještě tady toho. Ne, Jolice mě dá. Jolice mě dala. Nebo dal, já nevím, jestli to je kluk nebo holka. No, tak první už asi nebudeme. Tak, teď jsme ho dali, nebo dali.
No. Takže jsme druhý nebo třetí, mám dojem, pokud... No tak druhý jsme. No. Tak. Takže já myslím, že asi si tuhle výbavu ještě teďko necháme na sebe, asi tady tu. Na sobě si necháme asi tady tu. No, tady tu si necháme na sobě. Jinak dobrá zbraně i proton gun. Ten taky používám docela často. Taky ho mám, vidíte, equip. Ten taky docela dobrý, akorát, že vlastně ne každýho s ním dám. Jináč tady je dobré, tady to není moc dobrý. Za tu částku 175 000 to není moc dobrý. Takový docela slabý to je, no. Jsem myslel, že bude nějak silnější, když jsem to tam poprvé viděl vlastně v tom updateu tam. Tak jsem si myslel, že to bude nějaká pořádná zbraň, ale nic moc, no. Takže... Nevadí. Daniel. No, Danieli, pojď. Se jmenuji taky Daniel. Hihi. Tak. Máme kolik bodů? Asi 100. Jo, 100. Ale dali jsme už 2. To už má 380 velice. Ach. Tak, my už máme 215. No, ty vole, ten mě sere, ten revolver. Jináč let's play budou vycházet hodně často. Budu se snažit co dělat každý den, tak nějaký videjko, jelikož chci z tohohle natáčet videjka jakoby pořád, takže tak určitě tak budu se snažit a každý den natočit aspoň jedno. No, tak jsme se dali navzájem. Si na sebe dám asi taky to armor, ten Elysium. Jo, to už má 1035. Jo, takže už má tak hodně. O, vampír. Jsou teďkon tady samý hráči, samý takový dobrý hráči, teďkon tady jsou jako samý takovýhle s dobrýma zbraněma. No, sakra. No, dobrý. Tak. Ne, sakra. Jo. Tak, když jsem ho nedal, to má docela nějak... Jo, 2 na 1. To se mi líbí, už jsme první. Takový dobrý pocit, když dám 2 na 1. A ty on dá mě. A to věděl. Když se mi už vyhnul, tak už jsem potom neměl šanci. Tak, ale nicméně teďko ho dáme. Ne, pojď, ne, sakra. Jo, dobrý. Dali jsme ho, ale Jolice hned dala mě, takže, nebo dal mě Jolice, já nevím, jestli to je kluk nebo holka. Tyjo, to je nějaký, tyjo, se tomu podá vyhýbat, ty vole. No tak pojď, vampíre. Super. Já nevím, já na to zkusím stoupnout. Já on to tady někdo taky nastražuje. Jako takový takový tu pásty. Tady nikdo není? Jo. No tak. Dobrý. 1660 máme, no... $1760. Jo, dali jsme ho. Tak, 1810, tak teď to asi vyhráme. Teď budeme asi první.
Nicméně jsem zvědavý, kolik jsme jich zabili celkem. 17, no ale hodněkrát jsme zemřeli teda. No. Tak já už teďkom multiplayer asi takhle, teďkom odejdu z multiplayeru. A ještě si dáme rychle ten signal player, ty mise. A dáme si to tady z Yetym. Tak. Dáme si nějakou misi, protože tady s tím do multiplayeru jít teď moc nechci s tímhletím. Takže si to dáme na misi. Tak. Jo, to je taky docela dobrá výbava. Až na to, že ten samopal má docela jako málo nábojů. Malý arzenál nábojů, což je docela škoda. Jak to má dobrý zaměřovák. To je dobrý, když si někam vylezete na nějakou tu budovu tam a sestřelíte ho. Jako teď jsem mu dal headshot. Tak, nabijeme. No, teď nás asi dá. No. Já se vylezu nahoru na tu budovu, protože od tamtud to půjde možná dobře. Ze zhora, když si tam vylezu nahoru, tak to půjde možná dobře. Zabíjet je dolů, střílet dolů. Tak to vyzkoušíme. Na tuto. Takže dali jsme jednoho. Že já tam na ní nedošáhnu. No, tak to je na hovno. To já slezu zase a zkusím to normálně tady. Sakra. Dobrý, když máte koupený ten skill jako já, jakoby tu jako když vás zabije, tak jakoby vybouchnete ještě. To je dobrý, že někdo pak tam hned běhne a prostě dáte ho, jakoby vybouchnete a jeho to sejme. Tak to je taky dobrý. Já moc samopaly nemám rád. Takovýhle, protože vlastně je to takový prostě, já radši normální zbraň, jo, jako je třeba ta Men in Black, nebo aspoň ten shotgun a tak, jo. Ta brokovnice, double barrel shotgun a podobně. Protože vidíte, že tady s tím vás často dají a prostě s tím Men in Black třeba seberete hned, jakoby dáte prostě na jednu ránu, jo, tady s tím to, no, je to prostě samopal, no, já radši prostě normální zbraň. Tak dali jsme jich 14, což není zrovna hodně, protože vlastně jsem jich dal o dost víc, dát normálně klidně 28 a podobně, jo, i víc. No a tady máme ještě Elysium, no, tady zombie, Men in Black, tady, taky dobrý. Jináč tohle bude v druhém let's play, budu hrát za tohle. Tady speedrun taky budu určitě, tady to, no, za snipera možná taky budu hrát. Na někdy udělat nějaký video za snipera. Protože mě moc snipovat nejde, já moc za snipera nehraju, takže se o to ani nějak nezajímám od snipera. Tady mám ještě z halloweenského vlastně, jakoby jak byl Halloween, tak z halloweenského updateu, taky to bylo časově omezeno, stalo to asi, nevím, 120 korun, nevím, jak jsem si to koupil. Tady starter box, taky no, to je prostě startovní pack, kde máte většině samopal a tohle. Když se to nevyplatí, to je na nic samopal prostě. A ten to je taky časově omezeno, takže no a takže to by bylo asi všechno v tomhle let's play, v takovém prvním úvodním let's play, takže pokud se vám videjko líbilo, tak mi dejte
když tak like, po případě odběr a já se s vámi loučím a čau.